Dobrý den, dámy a pánové, já bych chtěl říct tady part 3 a pokud jste dostali až sem, tak vás to opravdu musí bavit, protože je to zase Seba, ahoj Sebu. Jak se ti líbí televize, jak se ti po ní stajská? Teď jsme utekli. Ale jako, tak to je tak pětkrát víc creepy. Ale vám ne, pokud chcete to bude líbit jako opět při další dvě, tak dejte like a odběr a my jdem rovnou do toho. Minule jste viděli. Are you serious? Nekoukej tak na mě. Tam jsem nějaký běží, vole. Hi. Tak. Já můžu jít pryč, tak jakoby ahoj. Ne, nemůžu. Pokud vás zajímá, jak jsme dopadli, tak video tady máte nahoře víčku, takže se klidně běžte podívat. Samozřejmě ale až potom, abyste věděli, chápete, watch time, money, chápeš, easy, win. Takže koukej, díky, bracho, čau. Nemůžem to tady podlíst, nemůžem. Jo, tady, to je z prvního levelu, to je zarostlý. Pojď sem, ke mně. Jo. Scanner. Jo, takhle. Tady. Tak něco sám otevřelo, tady. U mě ne, jak jsem byl. Jo, terminál. Hele, očko, klasický. Finally. Someone picked up the phone. I am so glad to see somebody else made it out of the television alive. I do not have much time to talk, so I'm going to make this quick. Listen, turning the director off does not do anything if you really want to get out of this place safely. His replacement actors will just get that remote and avert what you've done to him. So it's completely useless, I'm afraid. Long story short, you are still not safe. Yo. I have to hide. I'm going to hang up the phone now, but before I go, let me unlock the main office doors for you. Bacha. Tak to je creepy. Protože to, koho jsme zabili, tak je jakoby... Počkej, já se napiju jenom. Trošku vodičky, krásný, kámo. Už točíme, že jo, 36 minut, kámo. Už to je dlouhý. Terminativ. Tady. Jo, sorry. Tak teď jsem se své trana, že? What's up? Je, proč je ještě větší tma? Bye, have a great time. Tak já jdu sem. Já se můžu tam, ale černota jak svině, ale... Pojď sem. Tam to někam vede. Tady, dám ti jakou radu, couvej, pak, jo. Já se kam spadl. Prostě kam asi doufej, nebo já nevím. 2000 years later. Tady něco musí být něco, co my nevidíme, kámo. Není tady nějaký Jasně, já jsem genius. Jo. F-ko flashlight. Já tady mám kód. Já taky. Já tady mám 80. Já tady mám 62. Jo, já už to chápu. Ne. Ty máš nad tím kód a pod tou obrazovkou dole, to musíš udělat. To dělám já. Zde můžete vidět naší beznaděj a to, že jsme absolutně nechápali, co máme dělat. Holt jsme šulíně hloupí, nevadí, stává se, enjoy. To je fajn, že to takhle funguje, nebo... Chybětí. Pomoc, na mě něco vylezlo z venty, kámo. Musí to být stejný číslo totiž. Já vím, ale na mě něco vylezlo z ventilačky ze zhora. No tak, to ses asi pokadil. Už jsem to taky viděl. Jale, pomoc. Pomoc. Já jsem našel místa. Já jsem našel 3 místa, vole. 4. Já jsem... Nejsem. On se otočil. Na mě nahání po ruku. Já jsem si šel jenom, že Fajný to. Kudy kam, vole? Já jsem tady. Tak mám otevřít exit? Jo. Pořádku. And good luck. Takže ve zkratce prostě Borac řekl, že direktor vytváří jakoby si vlastní příšery. OK. A že nás Borac vočuje, že pokud se, tady je kamery, vočuje nás. A že pokud se máme dostat odsaď živý, tak jsme měli poslouchat very carefully, ale nic nám neřekl. Parkour. Easy. Wow. Tamhle, hele. Hello! To je pan direktor. Proč je vočuje nás? Absolutely useless! Vočuje. Mě třeba... Podle mě... Tam tady je další parkour. Hej kámo, ne, to je strašný cringe fest. To je jak umírám. Ty jsi umřel? Sometimes may be good, sometimes may be shit. Mně to bylo úplně jasný, kámo. Tak co bys dělal, že jo, jinýho? No mě taky, ale já jsem čekal na tebe a pak jsem jenom se tam koukal
a zčernala mi obrazovka, tak jsem čekal jako nějaký jumpscare, že na nás vyběhne. Chlapče, ale já mám prostě strašný návyky běhat dopředu, protože jsem tady tu hru už prostě hrál a... Hej, ještě, že tady je šipečka, že mám, jo, počkej, to bude. Tak hlavně, že tady je flashlight, ale kámo. Hej, já věřím tomu, že tady to je bait, kámo, takže já bych... Já, ne, to bude slepý. Hej. Ty krás, tak bych se přespal asi nejvíc jako. Tam něco bylo? Jo, já můžu sledovat, já sledu kamery. Bacha, na mě ze spoda vylezl takovej chuj. Tak proč jsi nešel po šipečkách, ty blbče? Tak protože jsi se tak chtěl kouknout. Počkej, tam, kam, počkej. Pak byla dolů, tak jsem sám koukol. Hlasování. A on to na mě chodí. Šipka doprava a jsou tam tři vykřičníky, kámo. Tři šip, tam podle mě nemá mít, ale já to zkusím, aby jsme zjistili. Já chci se toto jam. Kámo, jako kdyby mi to nebylo jasný, kámo. Ach jo, dobrý, takže speedrun, hra. Jsi profesionál hororovka player, že jo, takže jako. No já vím, ale víš, to je, protože ty víš, ale to i tak to neuděláš, než si ne, to ne. To určitě tak nechtěli udělat, jako je to, bylo by to chytrý, ale to tak neudělali, a udělali. No tak počkej, double. Chcem se rozdělit, radši. Tak jo, tak kam jdeš? Tak já jdu sám. Nebo já nevím, kámo, počkej, něco když umřeš. To je jedno, já budu spektit. Ale podle mě umřeš, kámo. Tak to mám zkusit, kámo, nevíš, nevíme. Tak hodně štěstí. Ty vole, mě se nechce. Pojď sem, pojď ke mně, pojď ke mně. Ale, oh. Pozdě. Dobrý, kámo. Černota, dobrá. Finito. Dobrá, to by mohlo být už někam. Art gal. Já jsem kámo, těch vlasů, to vypadá jak takový ty. Takový parádky, jo. Kde je mobil? Ty králo. Mobil, a jo? Tady určitě. Hello, are you there? You're getting so close to escaping. This next section seems a bit difficult. There seems to be something running through the halls in this section, but I can't quite identify what it is. Once you get past the section, it should be pretty easy. Good luck. You're going to need it. Tak ty seš ale fakt zbyt. Tady je exit. Tady je hračka. To jsme poslali. Mně se louli FPSka, co to bude? Ne, ale se všem opodím. Já ho viděl, tam je. To prdele. Můžu se tady schovat za dveřma? Nemůžu schovat za dveřma. Pojď, pojďme. Nice. Dej mi pusu, malinkou. Final jo, Aerial Way Out. To je dobrý fe... Tak já mám pocit, že druhá hra incoming asi.